Zdravíme vás v tento sváteční okamžik, v den, kdy se otvírají lidská srdce a my jsme v práci proto, aby ulice byly opět čisté. A proto bychom se k sobě měli chovat s láskou, respektem a štědrostí. Neboť každý dobrý čin vykřesá další. A proto my všichni bychom vám chtěli popřát šťastné a veselé Vánoce, hodně štěstí a hlavně zdraví, lásky, dobré vůle na zemi a ať se vám splní vaše přání a vy jste tam, kde máte být, protože, jak se říká, vesmír vás dostane tam, kde máte být a tam, kde vás potřebuje mít. Šťastné a veselé! A mile away, a couple